ta Holub, rovnice řešená s radou. Část 12. V této části se vracíme do doby těsně po Měchovské zradě. Rudá armáda stojí na hranicích a ta nás nezradí, volal poslanec Krosnář s zvučným hlasem na Václavském náměstí. Hamba Francii a Anglii, fuj, odpovídal hustý dav obklíčující sochu. Hotovost bezmocně přihlížela. Vždyť většina strážníků si myslela to též. Málo kdo z nich se chtěl vzdát bez boje. Bude-li vyhlášena mobilizace, všichni mladí mají účení k protivýsadkovým četám v okolí Prahy. Hrad se podobal v noci ze středy na čtvrtek pevnosti, připravené k obraně. Trojité kordóny sežily brány. Masivní mřížová vrata oddělovala stále se zvětšující lidské moře na Hradčanském náměstí od hradních nádvoří. V temném ústraní čekala na hradě jízdní policie, zasáhla hradní stráž. První povolil kordon strážníků v Nerudově ulici. 61 malostranských policistů v čele s majorem Jiráskem Bezmocně sledovalo jednolitou masu <kly> ženoucí se hradu. Ani Kordon na Klárově neměl úspěch. Namačkané přeplněné malostranské náměstí stále zásobovalo proudy mířících hračan. Malostranští policisté zkušeným zrakem odhadovali. Jejich nejméně 15 tisíc bylo jich ještě daleko více z břevnova. Dorazili nejméně další dva tisíce, o kterých malostrančtí nevěděli. Vrhli se opět proti mřížovým vratům, chráněným trojnásobným kordonem vojenské hradní stráže, policií a jízdní stráže. Prorazili kordon, prošli druhým nádvořím na nádvoří tři, kdež se srotili před vchodem pod balkonem ke kabinetní kanceláři prezidenta republiky. Tento vchod byl hájen vojenskou hradní stráží s nasazenými bodly, byla povolána jízda, jejíž výzvy k rozchodu Dav neuposlechl. A když jízda tasila šable, postupoval Dav proti jízdě a tloukl státními vlajkami koním do očí, takže koně couvali. Někteří policisté z prvního řetězu i vojáci hradní stráže zůstali odzbrojeni trčet v davu. Ostatní příslušníci hradní stráže, rozestavěni na schodištích, dostali rozkaz Nabít ostré náboje. Zaskříplí dveře na rychlo uzamykaných reprezentačních salonků a kabinetů a úředníci kanceláře prezidenta republiky neskušeně připravovali ke střelbě služební revolver. Čekali, že v nejbližších minutách budou muset se zbraní v ruce zasáhnout proti ulici. Demonstranti však nezaútočili. Jen dlouho do noci zněly hradem hněvivé výkřiky velebné tóny státní hymny, volání po generálu Syrovém a provolávání slávy armádě. Teprve po půlnoci se mezi kamennými zdmi rozhostilo porun ponuré ticho, rušené jen kroky přecházejících stráž. Večerní a noční nepokoje sice zachvátili především Prahu, ale ani venkov nezůstal pozadu. Kromě zpráv o přestřelkách a dalších incidentech pohraničí přijímali služby na zemských úřadech i na ministerstvu vnitra první hlášení o venkovských demonstracích. Nová paka. Spontánní nesouhlas přeplněného náměstí s kapitulací. K zákorku proti demonstrantům nejsou k dispozici potřebné síly, psali policejní orgány. Náchod. 2000 osob před okresním úřadem a 3000 na náměstí dokazuje svou nespokojenost. Nálada bouřlivá. Varuje okresní úřad. Dvůr králové. Demonstruje tři tisíce občanů. Lid králové žádá, pakli by vláda nemohla jednat jinak, než jak jednala, odstoupení všeho generálu Syrovému a Krejčímu. Žádá bojovná rezoluce. Hradec králové. Pryč <klič> s vládou, jdeme s armádou, vydejte nám zbraně skanduje deset tisíc mužů pod okny kanceláře okresního hejtmana. <kly> Turnov, Slaný, Poděbrady, Mladá Boleslav, Louny, Kutná hora, Plzeň, Klatovy, Brno, Přerov, Hodonín, Tišnov, Ostrava, Bratislav. Mnoho dalších měst odkládá klidný provinciální vzhled. Ten se mění mohutnými tábory lidu a manifestacemi ve varovný vykřičník. A ještě pozdě v noci, kdy se uklidní ulice a stichnou náměstí, rozmnožují hbití písaři v bytech i na sekretariátech výzvy a prohláš. Pražské policejní ředitelství sice ve 23 hodin 21. září hlásí s tím nadřízeným, že večerní porada ústředního výboru KSČ rozhodla vydat letáky s provoláním ke stávce, což prý pražská policie vede v patrnosti, ale tajné tiskárny a písárny detektivové neobjevili. My pravíme, nic není hotovo. Rozhodovat o hranicích bude podle ústavy parlament a lid. Nevěřte, že jsme sami. Čte v letáku, naťukaném nastroji, spravodajský důstojník čtvrtého hraničářského praporu na velitelství v Pacově. Pravda je, že agrární reakcionáři v zájmu Hitlera a kapitulace před ním Sovětskou pomoc odmítají. Sovětský svaz ústy Litvinova v těchto dnech v Ženevě prohlásil, že rudá armáda je hotova nám přispět na pomoc. Nic není rozhodnuto, končí leták, který ráno nalezli vojáci čtvrtého hraničního praporu u Ubikaci. Budeme se bránit, děj se, co děj. Pod tato slova se chtěli kdykoliv podepsat všichni čtvrtí hraničáři, a nejen oni. Většina vojáků, většina armády, většina Čechů a Slovák. Vývoj situace v Čechách a na Moravě od časného rána tuto vůli bránit republiku dokazoval. Prakticky vypukla generální stávka. Raní směna nepřišla do práce nebo postávala na nádvořích továren. Stroje většiny praských i venkovských závodů a továren se 22. září ráno neroztočily. Včerejší demonstrace dokázala sílu mas dnes je již nikdo nemohl zadržet. Komunisté museli volit správná hesla. Organizovat, jít v čele. Buď vláda kapitulaci odvolá, nebo ji hněv lidu smete. <těk> Britský premiér Chamberlain, který dopoledne 22. září odletěl za Hitlerem do Godesbergu, se o raním jednání československé vlády včas nedozvěděl. Nacistická spravodajská služebna v Praze hlásila tuto zprávu do Berlína okamžitě. Hodža se svými ministry budou tvrdit, že demise byla vlastně v plánu. O strachu z prudké reakce lidu, davů, které se již blížili do centra Prahy, se nezmiňovali ani jediným slovem. A přece právě generální stávka byla bezesporu první příčinou rychlé demise Horžovy vlády, kterou prezident Beneš dopoledne 22. září 1938 přijít. Co se vlastně v pražských ulicích v časných ranních hodinách odehrávalo? Proudy z předměstí a pražských továren procházely po Vásovském náměstí a přidávalo se k ním stále více a více Pražan. Podle chodníků stálo několik krot pěchoty od 5. a 28. pěšího pluku a karlínských ženistů, které si v noci pražské policejní ředitelství vyžádalo pro udržení pořád. Když se čelo průvodu přiblížilo k vojákům, demonstranti jako napovel provolávali slávu armádě velitelům. Po několika týdnech v hlášení armáda 1938 Pražské posádkové velitelství Velká Praha napíše co si o asistenci vyžádané policií myslelo. Uvádělo se. Při použití asistenčních jednotek na Vásovském náměstí, dále i Hrad a Německé vyslanectví, bylo prokázáno, že vojenské asistence byly vyžádány na nejvýš ukvapeně a zájmu věci více uškodily než prospěly. Obávaná manifestace na Vásovském náměstí vyzněla projevem oddanosti armádě při průvodu bylo použití vojenské asistence trapné. A co si mysleli samotní vojáci? <těk> po neúspěchu policejních akcí předcházejícího večera prezidium Pražského policejního ředitelství požádalo o soustředění četnictva do Prahy. Tyto síly však nemohly v žádném případě mohutné demonstrace, které policie očekávala, potlačit. Agrárnické ministerstvo vnitra se obávalo nejhoršího že bezpečnostní jednotky mají ke kapitulaci a kapitulanské hodžově vládě stejně odmítavé stanovisko jako davy, proti kterým by měli zasahovat. Proto se obrádilo i na armádu. Velitel roty poručí Hanuš mě zavolal k sobě. Budeme asi nasazeni jako asistence v ulicích, říkal mi. Nechal jsem na chodbě nastoupit naši ženění rotu. Velitel chlapcům promluvil. Budeme-li použiti na astice, asistenci říkal, do lidí nikdy nestřílejte, i kdyby vás napadli. A když bude nejhůře, stáhnout se do houfu a zpívat hymnu. Na události kritické noci v karlinských ženinských kasárnách z 21. na 22. září vzpomínal tehdejší rotný déle sloužící 5. ženinního pluku Loner. Ještě ráno 22. září povolalo Pražské zemské vojenské velitelství do hlavního města další posilové jednotky, dokonce z bojových prostorů rozmístění. Svědčí o tom rozkaz velitelství první rychlé divize předaný v 10 hodin dopoledne veliteli 5. dragonského pluku do prostorů v okolí Salého. Měl okamžitě odeslat do Prahy do karlinských kasáren dvě jezdecké eskadrony. V Praze prý nejsou vyloučeny demonstrace většího rázu, vysvětloval velitel divize, veliteli pluku, úkol. Jezdectvo zeslaného přijelo, ale až po vše. Davy Pražanům nevěděli, že Hodža s vládou se již chtě nechtě poděkovali. Za to, co dělali, seděli skutečně v ministerských křeslech dost dlouho a ono potupné jí děte jim řeklo vlastní kapitulanství. A tak všechny ulice směřující k Mánesovu návřeží připomínaly spíše vosí hnízdo. K parlamentu! Toto heslo jako magické zaklínadlo prostoupilo všem. Cenzurované rudé právo zmizelo ze stánku. Nedotknutý zůstal pouze agrárnický venko. Nikdo nebyl zvědav na slova musíme znovu na tu hroudu a znovu začít orat, sít a snad i sklízet. Tak, jak to dělá sedlák. I o něm rozhoduje příroda. O jeho práci rozhoduje Bůh. Ať přes jeho role jde válka nebo mír. Náladu, která v pražských ulicích 22. září dopoledne panovala, prozrazuje výstižně telegram sovětského vyslance v Praze, Aleksandrovského, Lidovému komisariátu zahraničních věcí. V Praze dochází k otřesným scénám, píše Alexandrovský. Vyslanectví je obklíčeno policejním kordónem. Přesto davy demonstrantů za zjevných sympatií policie přicházejí k vyslanectví vysílají delegace a žádají rozhovor s vyslancem. V projevech jsou vyslovovány naděje především na pomoc sovětského svazu. Dav před Rudolfínem mohutněl a rostl minutu od minut. Na prostranství před parlament se ze všech směrů valily proudy s vlajkami a transparenty. Snad se zde dopoledne sešlo na čtvrt milionu Pražanů. Na schodech se střídal řečník za řečníkem. Lidé hrtali každé slovo profesora Zinkana Nejedlého. Z historie známe jenom případy, kdy vlády vedly svůj lid do války, římal populární komunista, vědec a publicista. Ale dnešní manifestační tábor dokazuje poprvé v dějinách, že naopak je to lid, který vede vládu k obraně republiky. Profesora Nejedlého vysílal doktor Vrbenský, k demonstrancům promluvil funkcionář celozávadního výboru z ČKD Matějka, legionářský generál Vobratílek a další řecní. Nákladní automobil s v přílbách, projíždějící k mostu, vítal bouřlivý potlest lidského moře, kterému ochotně uvolňovalo cestu. Přesvědčení antifašisté z různých politických stran mezitím sestavili Výbor pro obranu republiky v čele s mladým národním demokratem Ladislavem Rašínem. Vystřídá Hodžovu vládu? Bude mít Československo v předvečer boje vládu Lidové fronty, o kterou již komunistická strana řadu měsíců usilovala? Bude to skutečně vláda důsledné obrany republiky? Konečně došla očekávaná zpráva. Hožová vláda padla. Prezident její demisi přijal. Na balkoně parlamentu se objevila skupinka poslanců. První promluvil doktor Markovič a po něm dostal slovo Klement Gotwald. Občané, přátelé, soudruzi. Prostranství před budovou stichlo a znehybnělo. Heslo, s ním jsme dnes vyšli do ulic, stalo se skutkem. Vláda odstoupila. V této chvíli se tvoří nová vláda rozhodné obrany republiky. Tvoří se nová vláda, která se opírá o lid, armádu, o poctivé demokraty ze všech politických stran. Republika je v nebezpečí. Avšak lid, který si vynutil novou vládu, se také postará, že republiku dobyvatel nedostane. Jsme v, v, v neustálém spojení s Londýnem a Paříží. Pan Chamberlain a Daladier jsou pod tlakem londýnského a pařížského lidu. Lid Londýna a Paříže, stejně jako rudá armáda Sovětského svazu, jsou s námi a celý demokratický svět nám vzkazuje držte se a nedejte se. Politici se jeden po druhém střídali u mikrofonu. Promluvili komunisté, sociální demokraté, agrární Rybárik, vojáci, a všichni došli v obdivuhodné jednotě k jedinému závěru. Bránit se, vést nerovný, vnucený boj, ale bojovat. Nevzdávat se, nekapitulovat. Národní demokrat doktor Rašín, který chtěl kdysi po smrti svého otce zasvětit život boj s komunismem, volal. Já, Rašín, říkám zde jedno – že mezi mnou a komunisty v této chvíli není žádného rozdílu, když jde o to republiku hájit a uhájit. Nad mořem lidských hlav se po přečtení projevu generála Sirového zdvihl celý les rukou k přísaze. Stvrzovali, chceme bránit vlast, děj se, co děj. <kly> Obrázek mnoha měst a městeček v Čechách a na Moravě se podobal pražskému jako vejce vejci. Noční směna řady oddělení prezidentské Škodovky nepracovala. Tamní jízdní policisté, vyslaní proti horníkům ze zbůchu, táhnoucím proti Plzni, neměli úspěch. Časně ráno byla opět celá Plzeň na no. Dopoledne docházeli agrárnické opoře ministerstvu vnitra Jobovi zvěsti demonstrace. Samé demonstrace. <kly> Dělnictvo ze všech průmyslových závodů, podniků a dílen, všech politických směrů a široké kruhy občanstva schromážděno dnes před budovou okresního úřadu v Hradci Králové, vyslovují vám věrnost, pane prezidente, a ujišťují, že za všech okolností stojí za vámi. Žádá však, aby ještě jedenkrát bylo zkoumáno rozhodnutí vlády. Dělnictvo a občanstvo prohlašuje, že je odhodláno položit svoje životy pro republiku a její celistvost v každém okamžiku a kdykoliv bude k této povinnosti vládou povolané. Pro rezoluci o z Hradce prezidentu republiky zdvihlo se deset tisíc paží a 10 tisíc mužů. To byla skoro jedna diviz. Manifestace v Praze se rychle a klidně rozcházela. Ani na jediném místě nemusela policie zakročovat. Generální stávka skončila. V továrních halách se znovu rozběhly stroje. Všichni chtěli co nejdříve nahradit několik zameškaných hodin. Věděli, že fronta bude potřebovat daleko více materiálu než mírová armáda. 22. září většina Čechů a Slováků věřila, že se o republiku bojovat prostě musí. Lepší smrt v stoje, nežli život na kolenou, volal z balkonu parlamentu komunistický poslanec Vodička na Z výboru na obranu republiky, do kterého vstupovali stejně nadšené jak komunisté, tak i národní demokrat Ladislav Rašín a další skuteční antifašisté, se však nestala vláda důsledné obrany republiky. Prezident Beneš jmenoval vládu tzv. odborníků. Úřednickou vládu v čele s generálem Janem Syrovým. Doktor Patejdl, národní socialista a mluvčích legionářů, mohl být spokojen. Vždyť tentýž Patejdl již dopoledne 22. září napadl poslance KSČ a žádal, aby manifestaci od parlamentu odvolali. Většina činů předsednictva České strany národně socialistické, které se sešlo 22. září odpoledne, má téměř shodný názor. Kotáce obrany vlastní měli stanovisko vyčkávané, vyčkávavé. Vůči komunistům pak přesně naopak vyhraněn. Doktor Klouda. Není přece možno, aby vláda rozhodovala jen pod tlakem Pražské ulice. Doktor Zenkl. Venku nejsou jen manifestace, nýbrž i demonstrace. Nevolá se jen po silné armádě. Volá se také ani pít země Hitlerovi, radši všechno Stalinovi. Redaktor Motička. V Praze jsou průvody a hloučky, mluví komunisté. Do těchto hloučků se musí vyslat naši lidi. Odpoledne nebo večer vyšle na ulici 200 až 300 členů stráže svobody, kteří se budou snažit paralizovat agitaci komunistů. To bylo stanovisko některých národně socialistických předách. Postoj většiny agrárníků, gajdovců, přívredenců Stříbrného a pravicových politických extremistů vůči komunistům a přesvědčeným antifašistům byl ještě záporný. Ale o tom všem podceňovaná Pražská ulice nevěděla. Věřila, že sirového vláda, po ostrých rozepřích, zejména s agrárníky, kteří společně s vyloženě pravicovou reakcí s ní souhlasili jen velmi neradi, je skutečnou vládou obrany republiky. Proto se situace v hlavním městě i v ostatních průmyslových střediscích, střediscích i na venkově k večeru 22. září po vyhlášení složení nové vlády skutečně uklidnila. Vývoj událostí a poměry v táboře Československé buržoazie charakterizuje nejlépe postoj nejvyšších kruhů průmyslového a finančního kapitálu. K bouřivému jednání o událostech čtvrtečního rána a dopoledne došlo například po několika dnech v Národní bance Československa. Já zastupuji průmysl, pánové, rozšiloval se tajemník bankovní rady Národní banky Judr Vlastimil Šádek, který nesouhlasil s nařízenou evakuací filiálek Národní banky z pohraniční oblasti, nebude pak možnost zajistit sobotní výplatu a každý má přece podle příkazu vlády zůstat na svém místě, zlobil se. To, co jste udělal, překročilo mes vašich práv a povinností v bance, vpadl do šátkova monologu náměstek vrchního ředitele Smělý. Pane vrchní řediteli smělý, vybuchl. Zástupce průmyslu jsem. Prosil bych, abyste každé slovo, které tu dnes na schůzi pronesu, tímto způsobem nepřiostřoval. Je mou povinností, když mi bylo sděleno, že se tak stalo s rozkazu vojenské zprávy nebo se souhlasem ministra financí, to je jedno, abych šel intervenovat, kdykoliv se jedná o zájmy průmyslu. To mi nikdo nemůže zazlívat. Vašnivá debata kormidelníků československých financí se týkala událostí 22. září. Ve čtyři hodiny ráno 22. 9. hlásila chebská filiálka, že tamní posádkový velitel nařídil její evakuaci. Situace v okolí města byla velmi složitá a hrozil vpád povstalců zesílených jednotkami SS do samotného chebu. Ve 4 hodiny 5 minut byla tato zpráva oznámena ministru financí. Národní banka navrhovala evakuaci všech filiálek v ohroženém území. O půl páté ráno dává operační oddělení hlavního štábu souhlas k evakuaci. Pět minut před pátou jsou do Chebu, Jablonce nad Nisou, Karlových varů, Krnova, Liberce, Opavy, Podmokel, Teplic, Trutnova, Ústí nad Labem, Varnsdorfu a Žadce, odeslány pilné telegramy s heslem Proveďte opatření E37. Krátce před osmou ráno Judr Šádek vyml odložení evakuace. Dopoledne však většina pohraničních posádkových velitelství evakuaci filiálek striktně nařídila. <kly> Všechny filiálky naštěstí dokázaly peněžní hotovosti i cené papíry včas, odsunout. Jen v jediné varnzorské filiálce padly mnoha milionové hodnoty do rukou povstalců. Kdyby zástupce průmyslu prosadil skutečně svou, přišla by republika již 22. září o mnoho násobně vyšší hodnoty. Debata je skončena. Přerušil při guvernér Národní banky, doktor Angli. Kdo schvaluje opatření, které Národní banka učinila? Poslechnu vše prostě příkazu, který v této příčině jí byl dán? Kdo je prosím proti? Nikdo není proti? Děkuji vám, pánové. Úřední <coughs> cenzurou. Proniklo v těchto hodinách o vývoji situace v pohraničí jen několik málo zpráv. Bojová hlášení, desítky fonogramů a telegramů, které přijali vojenské štáby a ministerstvo vnitra, vůbec nehýřili optimismus. Nacisté okamžitě využili politické krize v Československu. Náčelník štábu suretoněmeckého německého Freikorpsu, jehož jednotky dosud pouze znepokojovaly posádky stráže obrany státu v bezprostřední blízkosti hranic, nebo prováděli na nejvýš průzkum bojem, nařídil provést vpád do Československa. Proti Ašsku a Chebsku zaútočili jednotky vzbouřenců podporované prapory SS již v noci z 21. na 22. září. Proti dalším našim výběžkům vyrazili ráno 22. září. Slavá obrana severomalarského pohraničí na Vídnavsku a Javornicku se velmi rychle zhroutila. Henleinovci se zmocnili rozsáhlého prostoru mezi Trutnovem a Broumovem, bojovalo se v předpolí Liberce, povstalci se zmocnili na nic na Znojemsku. V řadě střediček Henleinovců opět vzplála krvavá povstání. Největšího úspěchu však nacističtí povstalci dosáhli v západních Čechách. Dokumenty pohraničních bezpečnostních orgánů Československa z těchto dnů dokazují, jak negativní vliv měla na morální stav a bojeschopnost slabých, daleko předsunutých prvosledových jednotek SOS, odkázaných většinou na sebe kapitulace Hodžovy vlád. Situace bezpečnostní služby kolem 21. září 1938 byla přitom zvlášť cvízelná, poněvadž z úvodních zpráv našeho rozhlasu v tu dobu vyplývalo, že naše německé pohraničí bude odstoupeno německé říši a u morálně a fyzicky vyčerpaných hlídek SOS proto ochabovalo přesvědčení o nutnosti hájit hranice do sebeobětování. V tu dobu se stalo, že hlídky SOS ustupovaly často před poměrně slabším náporem povstal. Také domácí, jinak klidné obyvatelstvo německé národnosti bylo 21.9.1938 toho domnění, že československá vláda se již zřekla pohraničního území a uvěřilo nepravdivým zprávám říško-německých agentů státní orgánové bez odporu vydají své úřady. Jen tak lze vysvětlit, že obyvatelstvo v obcích Zdoňov, Lidná, Adršpach, Janovice a Vernéřovice Přijalo s povděkem zbraně od povlast povstalců a obsadilo poštovní, nádražní a celní úřad. Zpráva přednosti Bromovského státního policejního úřadu má obecnou platnost pro celé území bezprostředního pohraničí. Kapitulace přijatá hodživou vládou Henleinovským povstalcům, zejména ve výběžcích, otevřela hranice republiky a značně usnadnila úkol uložený vojenskými štáby nacistické armády a orgány bezpečnostní služby. O podrobnostech v pádu sudeto německého Freikorpsu ještě promluví dokumenty a budou na ně vzpomínat pamětníci. Po vyhlášení ostrahy hranic vyvíjeli horečnou činnost i Němci v Praze. Bylo veřejným tajemstvím, že své vyslanectví proměnili doslova v pevnost vyzbrojenou vojenskými pěchotními zbraněmi s posádkou, které velelo několik aktivních důstojníků. Tiskové středisko vedené von Gregorim, které se v předcházejícím měsících zabývalo spíše špionáží než publicistikou, dostalo od berlínského šéfa propagandy úkol hodný ministra Goebbelsa. Měli využít probíhajících demonstrací k rozšíření nálady pro svržení Beneše a našknutí ho pro přijetí kapitulace, ze zbabělosti a dokazovat, že Hitler by pro Československo neobětoval ani jediného německého vojáka. Vrátíme se však ještě jednou do setměle večerní Prahy 22. září. Po uliční světla a neony ve středu města rámují ulice. Civilní protiletecké ochraně stále ještě není vyhlášena pohotov. Neplatí ani přísné zásady za temně. Celé Československo zůstává pro případný útok nacistické Luftwaffe jediným zářícím cílem. Každý radio je doslova obležen. V sedm hodin slyší republika z Amplionu hlas svého prezidenta a jeho krédo, které má uklidnit. Mám svůj plán pro všechny případy. Rozrazený obraný záměr je zbytečný, marný. Také Beneš neříká nic víc než slova uklidnění. Po několika týdnech ho bude bulvární tisk za tato slova napadat. Skutečně měl prezident republiky v tomto kritickém okamžiku nějaký konkrétní plán, reálné východisko z krize? Ano. Spočíval v nutnosti jednat. Vyjednávat s krajní povolností až k sebeobětování. Dohodnout se především s Polskem i za cenu značných územních ústupů. Beneš věřil, že zkroskotáli toto jednání a vypukne přece jen válka, vystoupí s ohledem na naši povolnost spojenci v náš prospěch. Angličané v Praze však na další vývoj události nečekali. Po desáté hodině večer odletěl z pražského letiště britský letoun s většinou pracovníků vyslanec. Jinou cestou jsme západní velmocí na svou stranu přivést nemohli, píše později Beneš ve svých pamětech. Zmiňuje-li se pouze o západních velmocech, věřil v tak kritickém okamžiku v sovětskou pomoc? Měl věřit. V květnu 1939 poskytl Erice Manové pro Chicago Daily News interview a doslova řekl, Sovětský svaz nám zůstal věrný do posledního okamžiku. Sovětská vláda myslí byla slavnostně, že pošle československému národu vojenskou pomoc i tehdy, kdyby Francie a Anglie pomoc odmítly. Skupina ministrů s agrárním ministrem Machníkem čele se postavila rozhodně proti ruské pomoci a hrozila povstáním uvnitř země, bude-li nabízená pomoc přijat. Bude-li zapotřebí bojovat, dovedeme to až do posledního dech. Bude-li zapotřebí a možno jednat, řekl Beneš ve svém večerním projevu 22. září. Když se po několika dnech možnost dohody zhroutila a jednalo se o nás bez nás, jak výstižně lidé charakterizovali měchovskou zradu a rozhodnutí, nedokázal prezident Beneš vydat k boji, roz... jeho pán se zhroutil. O této katastrofy však národ dělilo pou ještě osm dnů. Dlouhých osm zářijových dnů a noc. <těk> Před ostnatými dráty. Servus, novák! Servus, kamerák! Rozpačitě se na sebe podívali. Československý finanční zrůst s německým kolegou Novakem se potkávali na hranicích často. Jenže poslední týdny skalily i situaci pod Vraními horami. Tak co, kamarád, kdy vyhodíte do povětří hranice? Němec se trochu potěuchle a trochu posmutněle usmál. Na druhé straně dobře věděli, kolik ekrazitových náloží uložili příslušníci SOS pod kamenou klenbu hraničního mostu. To záleží na vás, odsekl dozorce na kvašeně. Poslíš, Novak! Přešel z růst do přátelského tónu. Byli přece staří známí. Kdy to má začít? A rychle dodával, aby si snad Němec nemyslel, že má strach. Máme zde ženy a děti a ty chceme poslat pryč. My vám, my vám tady ale zůstaneme. Josef Zrůst se tenkrát odpovědi nedočkal. Německý celník jen co si zamumlal a vyrazil na další obchůzku do kop. Kdy to má začít? Československá spravodajská služba měla o situaci na druhé straně hranice naproti Žaclérsku mnoho zpráv. Nejednou získal od důvěrníků sám nejednu tuto zprávu, získal od důvěrníků sám dozorce Josef Zrů. Proto mohlo ministerstvo vnitra již 13. září 1938 oznámit ministerstvu národní obrany, že v Gotesbergu, nedaleko od našich hranic, severně od Královce, je soustředěno 2000 mužů sudetoněmecké legie a 4000 mužů 29. pluku Reichswehru, lehká děla, kulomety, motorová vozidla a údajně 30 letounů na polním letišti. Možná, že měl tehdy informátor velké oči. Německá armáda se však v každém případě skutečně stahovala k hranici a sudeto německá legie. Ta o dva dny později ochotně otevírala dveře svých náborových středisek prvním přeběhlíkům z republiky. A nebylo jich málo. Některé pohraniční vesnice před pevnostním pásmem, táhnoucím se od Petříkovic přes Zlatou Olešnici a Babí na Rýchory v Krkonoších, se temně vylínily. Celý žaclerský výběžek zůstal před ostnatými dráty. Ministerstvo vnitra, spis, 1510 lomeno C 17.9.1930. Státní policejní úřad Trutnov. Doktor Bošek hlásí. U stanice Königshahn byly skutečně případy přechodu zjištěny. Pokud přecházející měli žádné cestovní pasy, byly propuštěni. Ostatní osoby vráceny. Ti, kteří jim bylo v přechodu zabráněno, začali přecházet ilegálně poblíž Königsbánu přes louky. Z toho důvodu bylo do těchto míst vysláno pět četníků, kteří zabraňují v ilegálním přechodu hranic. Od zrůstova setkání s Novakem uplynuli další dva dny. Služební telegraf na ministerstvu železnic vyťukával 21.9.1938 spěšnou depeši z Trutnovské stanice. Inženýr Kohn z tamního odboru ČSD sděloval, že železničáři na trati Libava Königshahn, umístění částečně na německém území, jsou ohrožováni na životě a žádal zrušení stanoviště ve strážním domku číslo 73. Libavský německý přednosta vzkázal, že zde železničáři zůstávají pouze na vlastní riziko. Nebylo sporu o tom, že situace na Žačlésku se zhoršovala hodinu od hodin. Mnoha kilometrovou hranici chránilo pouze deset družstev stráže obrany státu Trutnovské roty SOS. Královecké mělo devět mužů a velel mu vrchní respicient Stanislav Stejskal. V předpolí před pevnostním pásmem nezůstal v těchto hodinách ani jediný voják. Konečně 22. září protrhla předbouřkové ticho další zpráva, Kénigshánské železniční stanice. Její telegraf zůstal posledním spolehlivým pojítkem se zázem. Hranice jsou obsazeny německým vojskem. Na celnici vlaje prapor s hákovým křížem. Na celnici. Autobus od Turknova se proplétá zatáčkami zlaté olešnice. Silnice šplhá do příkrého kopce, odkud je odměnou pohled do širého kraje na Krkonoš, do roviny Klibavě. Obzor rá, rámují v raní hory a za zády se vypíná krkonoské předhůří Rýchor. <kly> Vlevo vysrkují růžky haldy žacléřských dolů. Deska na venkovské poště v Královci uprostřed obce připomíná, že se z 9 letech konaly mohutné srazy českých a německých komunistů. Na konci stromořadí se bělá budova celní. Soudruh zrůst. Je dobrý výpravě. To víte, že se pamatují. Na každý z těch zářijových dnů se pamatují. Nejhorší to bylo kolem 22. Na celňáku jsme byli čtyři. Hlídce jsem velel já. Podívejte se tam vlevo. Mezi stromy vykukovala střecha statku. Patřil Robertu Tyčačkovi. Rodiče měl Čechy. Ale on sám už, od, um, už byl kovaný Němec. Tak tenkrát dopoledne se na jeho statku objevila vajka s hákem krajce. jsme to se, že se na nás již druhý den chystá Freikorps z Libavy. Čekali jsme povstalce, jak nás náš důvěrník informoval ve čtyři hodiny ráno. No, a když jsme se přiblížili tichačkům, padla rána z pušky. Viděli jsme, že jde do tuhého. Freikorps na druhé straně hranice to pokládal asi za signál. Slyšeli jsme z Německa hluk. Z dálky k nám zazněly výkřiky. Zamkl jsem celnici. Tak rychle se všechno semnelo, že jsem tam omylem zavřel dokonce i kolegu, Matěnu. Postalci byli skoro u celnici, když jsme s Matěnou skákali na motocykl a na plný plyn ujížděli ke zbytku hlíd. Nedovedu pochopit, proč tenkrát po nás vůbec nestřílel. Až když jsme mizeli v álii, rozpoutala se palba. Měli jsme štěstí. Zastavili jsme u prvních domků. K puškám v se přidali dva kulomety. Jejich dávky svištěly nad postavením družstva. Jeden kulomet střílel ze Schwarzenbergu, druhý od Vraní hor. Bylo nám pořádně horko. Kolega Srb se při přestelce plížil několik set kroků podél trati. Bylo to marné. Celnici jsme sami nemohli zpět dobí. Postalci byli dokonce tak drzí, že nám telefonovali na poštu, abychom se vzdali, že se nám nic nestane. Když potom za podpory Kulomotu zaútočili, museli jsme ustoupit až k nádraží. Ministerstvo Národní obrany, 23.9.1938 číslo 1.31450. Uvádí. Celý Königshahn mimo nádraží je obsazen z bouřenci. Na SOS se střílí z oken a vytířů. Střílí se i na železničáře. Ve vesnici je silná přestřelka. Do vesnice nelze vniknout. Jako posila přišla nyní jedna pěší rota z Byla to pátá rota 22. pěšího pluku. Česně ráno 23. září zastavil její veditel poručí v zález, pospíšil na předloží.